Jindřichohradecká úzkokolejka mění svou podobu. Na trať se na zkušební jízdu dnes vydaly moderní motorové vlaky. Jedná se o prototypy. Česká televize se jako jediná mohla zúčastnit prvních testů. Unikátní projekt za 6 milionů korun podpořili bruselští úředníci. První soukromý dopravce tak zakončuje záchranu železnice, kterou České dráhy chtěly zrušit. Motorový vlak se vydává na zkušební jízdu do Nové Včelnice. Strojvedoucí zvyšuje rychlost. Technici sledují, jak se chová. Testy potrvají 3 měsíce. A to je druhá jízda. Sedadla se postupně plní. Strojvedoucí projíždí stejný úsek a technici teď monitorují jízdu se zátěží. Motorová jednotka má 32 míst. V prvních testech obstála podle provozovatelů na výbornou. První dojmy dobrý. Jede to pěkně. Nový vůz vyrobili v českých firmách ze starých rumunských vlaků. Ponechali z nich jen rám a podvozky. Všechno ostatně nový. Jak obšívka karoserie, tak konec konců čelní masky vozu, interiér a komplet pohony. O konečnou podobu se postarali architekti. Ti si prosadili především kulatá okna. Ty vlaky nebudou jezdit po celém světě, tak jsme si říkali, že má vzniknout něco originálního a krásného. Tak jsme se tím rádi zabývali. Nové vlaky postupně nahradí tyto dosluhující soupravy. Zamíří na Obratanskou i Bystřickou trať. Obě teď chtějí provozovatelé postupně opravit. Práce si vyžádají přes 500 000 000 korun. Chtěli bychom, aby se zvýšila atraktivita celé tratě, zejména pro obyvatele kraje Vysočina a Jihočeského kraje. Soukromá úzkokolejka funguje už téměř 18 let. Denně po ní železničáři vypraví téměř 30 vlaků. Motorové vozy si už vysloužily přezdívku Nautilus. První cestující se s nimi svezou letos v létě. Aleš Hazuka, Česká televize, Nová Včelnice.